No, protože nám u foťáku chcípla nejenom paměťovka, ale i baterka, tak zkusíme do mobilu dotočit ten třetí díl, ten závěr. A jak tak koukám, tak graficky to je asi výhodnější a hezčí, tak možná začneme konečně natáčet přes mobil a ten starý chudinku, neřvi Kubo, starý chudinku foťáček už asi pošleme do kompostu. No nic, tak co jsem vám chtěl ukázat ještě, ty rejdy. Tady si kliknete, pojď sem, hajzle, šup. A ty raid, tady se objeví, a bude pětkovej raid. Pětkovej. Což znamená, neřvi Kubo, což znamená, že na to byste potřebovali úplně nejlepší, já nevím, 3 až 5 lidí. Pokud jste slabý účet, tak jich to chce víc, 6, 7, aby všichni najednou začali toho Pokémona mlátit. Protože máte určitý čas, po který ho můžete chytit a pak zmizí. A pokud ho nedáte, tak vaše smůla. U toho je hodně potřeba si dát pozor, co je to za Pokémona. Pokémony máme travní, ohnivý, ledový, vzdušný, prostě ptáky a takovýhle kraviny. Třeba když kouknete na Heatrana, tady se Kubo neřve, tak se vám ukáže, že je Fire a Steel. To znamená, že na ohnivýho Pokémona je nejlepší vzít vodu. Takže vy vezmete vodního Pokémona, řekněme třeba Vaporeona, který má vodní útok Water Gun. Většinou má i druhý hydropumpu nebo tak, tenhle má Last Resort, protože je speciálního Community Day. Ale jinak to. A vy, vlastně tenhle Pokémon má dvakrát tak velkou sílu, aby toho Heatrana zničil. Kdybyste na toho ohnivýho vzali, já nevím, třeba travního Pokémona, což je Oddish, vidíte, ten má trávu, to je grass, tak ten Heatran ho spálí. To znamená, že ten Pokémon je dvakrát tak slabší a hned vám budou chcípat. Prostě jeden, dva, tři, čtyři a pochcípají vám všichni. Takže si musíte dát pozor, podívat se, co je ten Pokémon zač. A podle něj si rozhodnout, co na něj použijete. Třeba když vezmeme klasického Pikachu, tak klasický Pikachu je elektrický Pokémon. To znamená, že na elektrickýho je nejlepší vzít třeba ground, jako zemní Pokémony, nebo bojový Pokémony, kteří vlastně, když je to třeba kamenný Pokémon, no tak ta elektrika mu nic neudělá. Kdyby to byl vodní Pokémon, tak ho ta elektrika zničí. Takže podle toho musíte dávat pozor, který Pokémon je vhodný a který ne. Hele, tady máte zrovna dva shiny vedle sebe, shiny a neshiny. U některých to není vůbec vidět. Hele, kliknete na Heatrana. Tenhle je shiny a rozdíl je jenom v tom, že má tyhle ty růžový očička. Když kouknete na obyčejnýho, ten je má oranžový. Jinak v tom zase tak velká změna v barevách není. No a takhle, tady mám třeba Moltres, Ponytu, Psyduck. Potom jsou různý speciální, tady mám třeba shiny růžového, fialového Laprase. Tady třeba byly tyhle ty sněhové vločky. A ty se dali chytit jenom, když byl vánoční event, když byl jako mráz a zima, tak se dali chytit. Teďko v běžném počasí se neto. To je taky podle počasí někdy. Hele, tady máte počasí a máte, že je cloudy. Teď je zrovna zataženo. Ale podle toho, jaký je počasí, tak se vyskytují hodně Pokémoni. Třeba travní se vyskytují, já nevím, v dešti nebo ve velkém slunci. Nebo když sněží, tak se objevují Ice Pokémoni. A tak, vidíte, teď se nám tady objevil Magikarp a Voltorb. Můžeme chytat, nemusíme, záleží, jestli máme zájem, nemáme. Klikneme na Voltorba třeba. A fí, šup. A klikli jsme ho. No a potom ještě jedna věc, co jsem vám chtěl říct. Doufám, že nechcípne i telefon mezi tím. Hejte tohleto takhle. Chytíme ho, dělej, nezdržuj. Pepíku, nezlob. A mávněme na Uprise, no, je lepší, ale furt je to sračka, tak ho vy... Já řekl prostý slovo, ježišmarja, honem si jdu umýt pusu mejdlem. No a pak je ještě jedna varianta, posílání dárků jsem vám chtěl ukázat. Takhle, to jsou friendi, vaši friendi. Tady máte lidi, počkejte, klik, level, ne, tady, podle giftu. Tady máme lidi, co vám posílají dárky.
Chcete novýho frienda? Dáte add friend. Tohle je váš kód Pokémonu. A nebo sem napíšete ten kód toho dotyčného, který ho chcete, aby se s váma skamarádil. Když to jeden i druhý přijme, tak máte frienda. Friendi můžou mít nejvíc 4 srdíčka a to znamená, že když mezi sebou měníte Pokémony, tak to stojí nejmíň Stardustu, toho hvězdného prachu, který používáte při evoluci Pokémonu. Tadyhle, takhle otevřete dárky, hele, třeba tadyhle. První hnedka, klik. Co pak jste nám poslal, mladý pane? Šup, otevřeme. Ano, Kubulko. Poslal nám 2 ananasy, 2 míče a 1 super revive. A přibylo mi kousek hvězdičky k němu, nebo srdíčka teda. A já mu pošlu dárek zpátky a řekne mi to, nemůžeš, nemáš žádnej ve svém baťohu. Tak se podíváme tady, jestli máme nějaký dárek. Já jsem totiž dneska vůbec venku nebyl. Počkejte, hele, to je ten samej. Takže se koukneme, jo, já dárek mám. Takže vemu send give, atletickou dráhu, pošlu a pošlu. A on, když si ten dárek otevře, tak mu to dá něco prostě. Něco. Může mu to dát oživení, může mu to dát míče, může mu to dát prostě nějaký dárek, no. Dá mu to nějaký dárek. Kubo, nezlob, ježišmarja, podívejte se, co ty ptáci dělají. Pepík otravuje Kubu, Kuba je na něj naštvaný, honí ho, chce ho klovnout. Au, padlo mi to. Tak co, no. A on mu nedá pokoj. Za chvíli mu bude chybět hlava. No, a už jde po něm. Ale on si nedá říct a furt ho terorizuje. To je takovej extrémní terorista, Pepíček. Viď, Pepku. Aspoň se doma nenudíme. No tak to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl v základu říct. Ještě je tu potom vlastně plnění úkolů. To nevíme. Hele, každý den můžeme plnit nějaký úkol. Třeba tady máme catch 3 different species of ice type. Takže musíte chytit 3 různý ice pokémony. Což je třeba Lapras, takový ten Yeti zasněžený a tak. To se můžete i podívat tady. Když si dáte do Pokémona a tady napíšete Ice, tak se vám ukážou všichni Pokémoni, kteří jsou Ice, kteří jsou ledoví. Tsubchů, Lapras, Sneasel, Jinx, Delibird, Articuno, tohle jsou prostě sněhoví Pokémoni. No a podle toho, a ty musíš najít 3 různý na ten den. A zase každý stop má jeden úkol na 24 hodin. Takže když ten úkol splním, tak ho odkliknu, dostanu za něj nějakou odměnu a můžu protočit další stop. Některý odměny dávají pokémony, třeba speciální, některý dávají jenom dárky, některý dávají bombóny, prostě různý dárky. No a tím pádem... Co zase tam děláte? Já se z vás zblázním, ptáci praštěný. No a tohle je základ do hry Pokémon GO. Tak, musel jsem to roztáhnout na 3 díly, protože ten chudinka starý foťáček už mlel v posledního. Nejdřív mu došla paměťovka, po druhý mu došla paměťovka a ještě baterka. No tak uvidíme, jestli to z mobilu půjde nebo nebude lepší. Aspoň to rozhodnete, když tak začnu fotit, teda natáčet jenom mobilem. Ale ten se mi blbě drží, ještě hůř než ten foťáček, takže mi pokaždý vždycky 10x upadne. Stříhat bohužel neumím, ani upravovat videa neumím, takže co natočím, to vám tam šoupnu. Hold i s takovýma těma lichejma místama, který musíte překlikávat. No tak jo, tak to bude pro dnešek všechno, teď jsem toho taky namlel půl hodiny, to už vám stačí. Tak se mějte, čus čus.